Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z. Máme další epizodu Starbound. A ve Starbound jsou stále Vánoce, i když vy už jste si dárky rozdali. Snědli jste kapra, salát, cukroví už taky není. Tak Starbound stále žije vánoční náladou. Máme tady strobek, máme tady vánoční crafting table a hrajeme si tady pořád koledy. A asi budeme hrát do té doby, než z toho úplně nezblbneme tak dost. A jestli jste si všimli něčeho jiného, kromě teda toho, že tady je ten stromek a že tady je tenhle vánoční crafting table, kde si můžete vyrobit všechny možné vánoční výzdoby, ale počkej, to jsem si mohl tady udělat. Můžete udělat malou stužku. Aha, stojí 350. Stojí 350 nebo stojí jenom jeden? Jo, jednak z potvor padají tyhle ty Holiday Spirit a za tyhle Holiday Spirit pak stavíte vše možnou vánoční výzdobu. A stojí to 300 pád, jo? Nestojí to 300 pád, jo? Dobrý. Dá se to dát? Dá se to dát. Jde to dát, proč jsem se vyléčil? Ach jo, jsem to zase dlouho nehrál, to bude strašný. Lze to dát na stromeček? Nelze to dát na stromeček, jde to dát takhle. Akorát, to je hezký. Jsem si chtěl vyzdobit stromeček a ono to nejde, on je takovej červený dárek, co? Dáme si modrý. To modrý? To je spíš fialový, ne? No. Takže fialový dárek, co je ve fialovém dárku? Nebo dáme si fialový dárek? Jeee, nic tam není, je to prázdný, ale funguje to jako 16 slotů. Super. Tak doufám, že mi to všechno zmizí, až skončí tady ta tady ty Vánoce. Já můžu si tady vyrobit dokonce santovský obleček. A spousta věcí. To jsem si nevšiml, že tady je tolik věcí. Wow. No ale myslím, že na to je už opravdu příliš pozdě. Tak, abych se vrátil k tomu, co jsem říkal. No, jestli jste si všimli, že se tu něco změnilo, tak máte pravdu, protože přišel opět nový patch. Ten už je trošku dávno, to už bylo 23. prosince, myslím, že. A všechno mi zničil. Zničil mi kompletně všechno. Ne úplně, ale spoustu věcí, jo. Všechny bedny, všechny tyhle ty věci na kraftění. Zničil mi dokonce i můj dům, pojďte se podívat. Co přineslo všem, že se můžete z jakýkoliv planety teleportovat zpátky domů, což je fajn, jo. Nebo jsem letět zase zpátky lodičkou a až ke svý planetě můžu se přesunout. Jednak moje planeta změnila úplně barvu, teda aspoň myslím. No a jednak mi to zničilo celý dům. Mám tady zase jezírko. A netrefím se, to aspoň zůstalo stejný. A jo, upgradeoval jsem luk, mám už teďka ocelovej. Hohoho. No, takže takhle přece vypadal můj domeček, než jsme si ho tady zvalebili. No, ach jo, musím jít vyspat, dostanu. Takže zase jsme na začátku víceméně a říkal jsem si, že už na to kašlu teďka, možná, nevím, uvidím. Teďka rozhodně nic stavit nebudeme, protože jednak se zresetovaly se planety. Mám takový pocit, že dokonce některý úplně zmizely, protože třeba moje planeta na druhé postavě, na té zkušební postavě, kdy si tak nějak zkouším rád dopředu, tak se změnila v pás asteroidů. Nic tam není. Prostě jenom nějaký šutry. A to je všechno. Jo. A, takže prostě se netrefím. No hele, máme tady nějakou kůži. To se bude hodit. Což je taky jedna z nových věcí, kterou přidali po tom peči. A tím jsou asteroidy. Takže se můžete přesouvat, nebo respektive se můžete teleportovat na asteroidy. Další věc, kterou přidali. Máme hnedka tady. Saplings. Nemají, je tak úplně popsaný. To mi taky ne, jako, co? Dáte do hry novou věc a vůbec ji nepodepíšete? Nepodepíšete, nepopíšete? To je trošku divný. No tak máme tady takovýhle saplingy. Což znáte určitě z Minecraftu nebo z Terrarie. A z toho by nám měl vyrůst pak nějaký další strom. No, paráda.
Ale co je tohle? To nic není. Naštěstí nám zůstala naše super overpowered zbraň. Jako lepší, opravdu lepší zbraň jsem ještě nenašel. Samozřejmě jsem jenom tady v těch základních na těch základních planetách, takže to asi ani nic lepšího nenajdu, ale prostě tohle kladivo, to je opravdu něco neuvěřitelného. Pokud si pamatuju, tak se mi ho podařilo najít v tom dungeonu, který jsem zlatý důl, který jsem nenahrál a který jsem vám chtěl ukázat, jenže pak jsem zjistil, že se to, že jo, nerespawnuje v tom dungeonu, takže už bych vám neměl co ukázat, vzhledem tomu, že tam nic nebylo. Ovšem, díky tomu, že se zresetovaly ty planety, tak se zresetovaly dungeon, takže se tam opět můžeme jít podívat. Protože tam jsou opět podtovary a můžeme se konečně podívat, jak to vypadá v takovém dungeonu o hře Starbound. No, sice jsem vám říkal, že nic moc, ale tak aspoň se... Hele, já jsem tady byl na téhle straně planety a myslím, že jsem tady byl. Ne, já jsem to šel vlastně druhou stranou. Já jsem to šel dokola a... Jo, tudyma jsem nešel, to by to bylo vytěžený. Tyhle ty žlutý potvůrky jsou sice roztomilý, ale jsou pěkně agresivní, takže pojďme zabít. No, tak, šmejdi. Tyhle jsou taky agresivní. Hohoho, to jste nečekali, to já taky ne. A tyhle jsou překvapivě přátelští. Takže... No, já vás tady nebudu trápit tímhle s tím... těžením a tou cestou, on je to docela nuda, co? Koukat se, jak jenom chodím a zastavuju se u každého kovu, u každý rudy a těžím to. Takže se uvidíme zase za chvilku, až budu u dungeonu. Wow, na co jsme to tady narazili? Vypadá to na nějakou laboratoř, na nějaké zařízení, které je okupovaný robotama. Ale ono se snímá už, sakra. A... No tak pojďme na ně, vypadají docela nebezpečně teda. Tak jo. Jo, štíty! tak máte smůlu. Truhla, co pak se v ní nachází? 140 pixelů, nějaký uhlí, měď, super. A copper pickaxe. No vzhledem k tomu, že když chcete dělat nástroje, nebo zbraně, nebo zbroje, tak vždycky potřebujete k nějaký, třeba takhle. K stříbrný zbroji potřebuju prvé jednak stříbro, ale jednak tu měděnou zbroj. Takže vždycky potřebuju ten předchozí kus. To znamená, že pokud si chci udělat stříbrný krumpáč, potřebuju ten měděný. Když chci udělat měděný, potřebuju ten kamenný. A vzhledem tomu, že máme tady měděný už jeden a já nevím, ale jak se ho vezmem. Stejně to zase vyresetuju určitě a přijdu o něj. No takže zařízení je docela fajn, ještě bychom si tady přidali nějaký světla, nějaký židle, stoly a mohl by to být náš domeček. Hezký tady okno, vyhlídka tady máme, no paráda. Ty dveře jsou super, si mi líbí. Si možná nějaký vezmu a dám si je do té 3D tiskárny a pak si budu moc vyrobit. Jsou super, si je vezmu. díky. Naklonujeme si je a budeme moc používat. Tak, už se pěkně setmělo, já doufám, že jsme blízko. Oh, co to je, nějaký plyn? Ty šmejde. Už jsme tady, super. Tyjo, trvalo to docela dlouho, protože jsem si myslel, že když půjdu doprava je to kratší a ono je to možná překvapivě kratší, když jdu se jde doleva. Tak. Budeme potřebovat spoustu loučí, takže si připravíme, nějaký si tady vyrobíme. Máme dost uhlí, protože jak jsem šel, tak jsem našel hodně uhlí, hodně uhlí. Ale co nemáme je už místo v inventáři, což je docela blbý, už tady něco vyházíme, ten z ty blbosti nepotřebuju. Říkaj, dáme sem, zničit, sníh zničit. Navíc jsem si ještě udělal stříbrný krumpáč, co jsem taky neříkal.
Spoustu věcí jsem vám neřekl, jsem vám zatajil tolik věcí. Co pak to je? To nevím, zase není popsaná věc, to je opravdu skvělý, že nemají ty věci popsané. Člověk pak hnedka ví, co k čemu slouží. A taky jsem znova musel zabít ty tučňáky, že jo, protože mi to zničilo ten nový crafting table a ten jsem musel postavit znovu, na to potřebujete to jádro z toho bose, takže tohle to taky jsem si postavil, to vám upgradeuje hvězdnou mapu a můžete jezdit do beta sektoru, což je vlastně, by tam jsou planety s levelem ohrožení 2, tedy threat level 2 tam je, ale vždycky předtím to zmizelo ta věc, tentokrát to skonzumujete jakoby a ona vám zůstane v inventáři, což je trochu zvláštní teda. Vezmeme si steampack červený. Červený steampack totiž slouží k regeneraci. Takže bych se měl regenerovat. Vezmeme si nějaké tomato, nebudeme si brát tomato. Máme bomby, máme molotovy. Ale z toho... To je asi druhá nejsilnější zbraň, kterou jsem zatím našel. Teda kromě té legendary, co mám na druhé postavě. Ale myslím, ten damage per swing je 16, většinou se nachází tak pod 10. No, 4 třeba. A to je přitom uncommon, jo. To nějak jim to nefunguje, tyhle ty věci. Tak to stejně to zničíme, já to nepotřebuju. Vezmeme si modrý steampack ještě. Ten si přesně úplně už nejsem jistý, co dělá. Jo, a tohle to skonzumujeme, protože je tyhle nám nějaká zima, tady dáme tu louč, abychom se aspoň trošku ohřáli. Narazil jsem. Tohle skonzumuje, protože nám to dá plánek do tiskárny. To je nějaký kořeněný něco, kořenění feather crown, opeřená koruna, kořeněná opeřená koruna, kdo ví. Tak, tohle by nám mělo dát rychlost, ne, jump boost, tyjo, skáčeme pěkně vysoko. No a jdeme dovnitř, tady si dáme ještě louč takhle přes dveře, protože můžeme. A jsou tady nepřátelští vojáci, jak to nazvat, jsou to opeřenci, opeření lidé, tedy ti avioni. Vzhledem k tomu, že máme neuvěřitelně silný to kladivo, tak je dáváme všechny na jeden zásah. Si připadám trochu, jako kdybych cheatoval. Oh, jsem zapomněl úplně na tyhle lítající kostlivý šmejdy. Tak. No, pokud tady nebude něco, tady bacha, protože oni se nacházejí dole to takový jezdící kotoučový pily. Tak. Jo, přesně tady. Takže dávejte si bacha, kam šlapete. Takhle si to zastavíme. Ani nebudu používat shift na to, abych si postavil jeden blok, protože tý hlíny mám tolik, že... je mi to úplně jedno. Tak. Všude si to osvětlíme. A koukejte, jak na nás jdou parchanti. Jenže oni netuší ani, že nemají sebemenší šanci. Ona hlavně tahle zbraň je taky docela rychlá, jo? 1,34 rychlost toho úderu. Tak, teďka tady v těchto dungeonech jdou vykrást všechny ty hrobky a možná ještě nějaké další věci. Hlavně ty hrobky, většinou v nich nic není teda. Já když jsem tady byl poprvé, když jsem poprvé byl dungeon, tak jsem bral úplně všechno, jo? Bral jsem třeba tohle, to jde zít. To můžete normálně ukrást. Je možný, že třeba po těch nějakých pečích už... Tady taky dole, jo, tak bacha, protože když se podívám takhle dolů. Tady zastavíme. Kam pak? Jdeš. Když se podíváme dolů, tak tam vidíme, že jsou na to všechno bacha, protože je to záludný. No tady jsou nějaký ovládací panely, které jako nefungují, nebo nevím úplně přesně k čemu jsou. Asi k ničemu, asi na okrasu. I když nějaký pocit, že oni... rozjíždějí něco s nějakým drátováním, což je trochu něco podobného, jako je redstone v Minecraftu. Takže bysme se mohli dočkat nějakých trochu komplikovanějších výmyslů, vynálezů a všeho možného. Už něco takového funguje. Už jsou nějaké zařízení, které se dají, myslím, že použít. Ještě jsem na to nekoukal. Protože třeba v Minecraftu já a Redstone, to je katastrofa, to se nedá. To se opravdu... Z toho
chci udělat jednoduchý nějaký otevírací, zavírací dveře a je to přes půl mapy a stejně to nefunguje. Funguje to jenom při úplňku a já vůbec netuším. Tak, všechno si můžete rozflákat a můžete si to vzít sebou, jo? Pokud teda chcete mít takhle třeba hezky vyzdobenou vaši základnu, váš baráček, tak všechno si můžete vzít. A samozřejmě jednak vzít a jednak pak vložit do 3D tiskárny a tam si to všechno nechat vytisknout. Tak, ale stříbro. Oni se trochu vylepšili, mám takový pocit, ty sarkofágy. Ježiš, tak... No, ještě mě zraní. Tak, pojď. A vyberem tohle. Tady nic není. Jsem to zakřikl, že se to zlepšilo. Nezlepšilo se to, lži, samé lži. Ale zase slepá ulička. No, ale vůbec jako celkově tady nic moc není. Najdete pár těch sarkofágů, nějaký ty truhly. Možná, myslím, že truhly. Ne. Píš ty sarkofágy jenom. Zabijete pár jako nepřátel. Tak vidíte, jak je tady vraždím. To je o ničem. Takže tady zase slepá ulička. Nic. Kost, maso. Kost si vezmu. Já jsem se ještě přesně nepodíval, k čemu slouží. Minecraftu, že si z nich můžete udělat takový to hnojivo. Možná ještě určitě něco víc. Nevím, to je doba, co jsem hrál Minecraft. To byla snad ještě beta verze nebo něco takového. To je nic není. Tak půjdeme ještě níž. Tohle to jde, myslím, že rozbít. Tohle už ne, jenom tam ten šel. Tam bylo spousta pixelů. Jako dungeony jsou fajn třeba na ty pixely právě, jo. To jsem začínal s nějakýma 6-9 a mám 8-9, tak 2000 pixelů je docela paráda. To jako ne, že ne. No a to je mám taky pocit konec, pokud jsme někde ještě třeba nějak blbě neodbočili. Tohle se to rozbít nejde, co? To se nedá rozbít. Takže to je opravdu asi tak tady slepá ulička, všechno, co se dungeon týče, zvlášť tohle avionskýho. Žádnej boss, žádná příšera nakonec, nic, prostě jenom projdete a nazbíráte, co se dá. Tady odstraním ty zbraně, co mám. Tady v tomhle dungeonu jsem našel, to bylo před tím pečem, tohle kladivo, co mám. Tak schválně, jestli jsem tady našel ještě nějakou takovou, ale podobně silnou zbraň. 4, 6, to je ještě meč, 10, všechno slabota, tady se to uložilo, jo, tady jich je víc. 10, co má tohle, 13, 14. A ty zbraně, je škoda je vyhazovat, že jo, samozřejmě, protože, nebo aspoň ze začátku mi to přišlo strašná škoda, jsem si je ukládal, poslal jsem si celý, ale tady je právě drát, který určitě k ničemu bude sloužit. Zatím snad je, to má jenom jeden recept, myslím, pokud jsem koukal dobře na Starbound Wiki, ale jinak nic moc s ním dělat nejde. Ty zbraně jsem si ukládal, jo, dával jsem si, měl jsem speciálně truhly pro zbraně, kam jsem je všechny dával, pak jsem zjistil, že to je vlastně k ničemu, že jediný, co by se s těma zbraněma dalo dát dělat, je i prodat. Ale já mám docela problém, protože mrznu a nemám oheň. A kdybych najednou hodně silně mrzl a byl takhle v podzemí, tak jsem víte kde, tak jsem v háji. Může mi někdo vysvětlit, kam se mi uložil ten oheň? Aha,
nahoře do ruky. Tak, ohřejeme se trošku. Co jídlo? Jídlo špatný. Můžeme si, to jsem chtěl zkusit, to jsem vlastně nikdy nevyzkoušel. Uvařit rajčata. Nemůžeme. Vařený rajčata, kdo to kdy viděl, že jo? Fuj. Bolt bulb. Taky nemůžu vařit. Mám ještě nějaký jídlo. Kromě masa teda. Tak uvaříme zatím maso, když už jsem tady. Jo, to jídlo je docela pěkná vychytávka, protože to dává nějaký pak takový ty pokročilejší recepty, dávají různý buffy. Ať už třeba na rychlost, nebo i na další věci. Myslím, že nějaký ten z těch koláčů, co někde viděl, slyšel, je hodně šikovná věc, když prozkoumáváte právě různý planety, protože vám to dá slušnou rychlost, takže vždycky se napapat koláčku a pak můžete v klidu, ještě se vyléčíme, pak můžete v klidu a hlavně v rychlosti prozkoumávat cizí planety. Nevím, jestli ten recept člověk musí nějak získat. A tak půjdeme zpátky, půjdeme tady, myslím, že ještě šlo jít doprava, co vím. Ale tady se dá, u těch oken se dá teleportovat. Marke, to je dobrý. Schválně, jak hluboko to funguje. Hele, doprava jsme ještě nešli. Ty jo. No, a proto si dávajte bacha, kam jdete. Vždycky si to osvětlete. Jo, tady jsou ještě ty škorpioni, vidíte to. Ty jsou taky absolutně neškodný. Ale tři, tak pánové. Triple kill. To se nedá zničit. A tady si to osvětlíme pro jistotu, jenom mám to rád všechno osvětlený, no, tak co. To není zločin. Počkej, tak schválně, kolik z něho bude pixelů, mám 9376, jo. Když se mi ho podaří zabít, tak z něho zrovna nepadnou žádný pixely. Maso od kosti. Maso s kostí a maso bez kostí. Bude ze mě starboundský řezník. To je dobrá přezdívka. Starboundský řezník. Wow. Kdybyste byli nebezpeční, tak bych se docela bál. Ale 200 pixelů. Ale tak pišky, tak schválím. 10313, jo? Pojď sem. Ty šmejde, chci udělat matematiku. 10323. Jenom 10. To je nějaký divný, že mám tolik pixelů. Ale zlato. Paráda. Tak vyzkoušíme to ještě na nějakým jiným šmejdovi. Třeba na tomhle. Tak mám 10373. Pojď. Tak to taky moc nebylo. Tak to nevím, to možná díky taky těm truhličkám jsem něco získal. No a tady je takováhle místnost s různýma tady zlatýma, všechno takový zlatý, že jo. Blbost, máte nějaké dva tam byly. Je tady tenhle ten ovládací panel, který nevím jakože k čemu slouží. To je všechno zase. Když dám enko, tak je to, vypadá to jako nějaký access panel zřejmě to nevyžaduje jako zdroj elektřiny. Takže taky zvláštní. Co je tohle? Would anything fall down if I... Ha! Vypadá to, že on se ptá, jestli by něco spadlo, kdyby to odstranil. Jo, to je ten support beam. Taky to, co si můžete postavit i ze dřeva. Akorát teď se to otočilo na nesprávný směr. Což je trošku divný. No, nechci to, díky, nashledanou. No, a to bylo vlastně, to je všechno, to je celý dungeon. Ono pokud byste vždycky měli ještě zájem, tak můžete jít rovnou, že když dojdete až dolů, tak můžete jít rovnou do podzemí, se prokopat ještě, třeba. Není špatný nápad, aspoň... Nemusíte prokopávat celou dobu, tady projdete hezky dungeonem a jste v podzemí.
Já se teďka pokusím najít nějaký způsob, jak se rychle dostat pryč, nebo buď se můžu prokopat, nebo můžu jít tudyma. Ale já půjdu asi tudyma, protože tady byly okna a těma se šlo teleportovat na loď a vzhledem tomu, že potřebuji na loď, tak to bude asi nejlepší nápad. Nikam jinam jít nemůžu. Tak, jsme na lodi. Je Vánoce. A my si tady hezky zpracujeme všechno, co jsme našli. Když jsme našli 328 železa. To jsme nenašli teďka, jenom to jsem měl z minula, takže... Takhle. To je zase nějaká zbraň tady. No pár jsme jich určitě ještě našli, co? Ale steampunky, nevím, těm jsem nějak nepřišel na chuť, těm steampunkům. Hele, nějaký celičky, stříbro. Kolik jsme našli? Co dost. Co si dáme do truhly teda? Do truhly si dáme ještě něco, co žrádlo. Protože... Možná si vytřídím asi pak a vytvořím si nějakou truhlu. Tady mám ten meč, a to je ten základní meč, aha, s kterým jsem začínal. Možná si to pak vytřídím a dělám si speciálně truhlu na žrádlo. To by mohlo být dobrý. Platinum si tam dáme zpátky, sněhovou kouli, nevím, tady tam si lístky. Tu mapu si tam dám. Bubínek si tam dám, nástroje si tam dám, všechno, nic tady nepotřebuji. Tady jsem si nic nedával, že? Já jsem si to sem dal jenom tak, abych to tady měl. Jo, dobrý. Tak, to ještě není hotový, jo. Toho je hodně. Nevím, k čemu je tohle, tak si to necháme zatím. Tak ve Vovku vždycky. No, nasoukám si do inventáře spousta věcí. Po několika týdnech, měsících už ani nevím, k čemu slouží, ale mohli by se náhodou jednou hodit, tak si je tam nechávám a máme tam rok, dva. No. Takže takhle já hromadím věci. Sněhovou kouli si taky necháme. Všechno si tam necháme, bomby, a ty se budou hodit. Bomby se určitě budou hodit. Zlato, stříbro, měď. Máme spousta věcí. No, abych vám, než se to tady všechno vytvoří a smeltuje, a prozradil můj další plán, co všechno se bude dít, tak bude se dít následující. Vzhledem k tomu, že tady mám tuhle tu novou super skvělou kovadlinu, tedy Metal Workstation, tak si můžu postavit už nové věci. A těmi novými věcmi jsou hlavně ocel. Tam mi pak umožní stavět nový daleko cool hračky, třeba tady toho robota, což je teda aspoň původně, já jsem si říkal, jo, to je super boss, teda boss, no teď jsem to proklecl, že jo. Co jsem si říkal, a super, budu mít vlastního robota, buď to s ním budu moc jezdit, anebo ho budu mít jako kamaráda, že jo. No ne, on je to boss, takže ho pak musíte zabít. Je to v podstatě jako takový další level. Musíte postoupit, protože ty bossové tady slouží víceméně jako levely, vždycky postoupíte dál a dál, vždycky z nich něco spadne, co budete potřebovat k tomu, abyste postavili nějakou další věc, teda v případě asi je to tahle z té crafting stanice nějaká, protože musel jsem zabít ty tučňáky z vesmíru, že jo, v tom lítejcím talíři, abych získal to jádro a mohl si postavit tohle z tu Metal Workstation. Zabiju robota a získám nějakou další součástku, která mi pomůže postavit další level. To bude crafting table, to bude robotic crafting table, nebo tak nějak se to jmenuje. Na to budeme potřebovat tenhle Brain Extractor, kterým budeme chudákům vyndávat z hlavy mozky. Teď tady koukám, co tady ještě je. Tohle je ten crafting table, ten vánoční. Můžu si tady udělat stříbrnou zbroj na tu kašlu. Já si udělám totiž už pak tuhle tu ocelovou zbroj. Nebudu železnou, že bych si udělal železnou. Železa mám spousta. Opravdu hodně. Ale budu potřebovat zase na to, na ocel, protože jak víme, taky z Minecraftu, že? Tak na ocel potřebujeme železo a uhlí. Ale uhlí navíc potřebuji ještě na cestování. Stříbro si dělat nebudu, protože je vzácný. Budu si dělat... Já nevím, to je jedno. Zatím neřeším. Potřebuju 10 steel bar, abych si postavil tenhle ten brain extractor, takže jo, dostanu tenhle ten artificial brain, ten budu muset postavit.
Až mi padne Superior Brain, budu moct postavit Artificial Brain, který pak strčím tady do tohle, do téhle hlavy. Postavím tady všechny tohle součástky, které stojí nějakých 90 steel barů, 95 myslím, že. A postavím robota. Takže počkej, steel bar 10. Postavit máme, můžeme postavit Brain Extractor. Máme, výborně. Tak, kde máme, tady ho máme, dáme ho sem. Místo ohníčku. Dáme sem ohníček, to byl taky dobrý časopis, co? Četli jste někdy ohníčka? Jste ještě nebyli určitě na světě. Protože většina mých diváků je 13 až 17 let. Takže ohníčka jste už asi nezažili. Nebo se ještě furt prodává ohníček? Nevím. Co teď? Jo, potřebuji se podívat. 164 železa, paráda. Tak, co tam dáme dál? Dáme tam stříbro. A my si půjdeme zatím vyextrahovat nějaký mozky. Warpneme se na planetu, kde jsme teďka aktuálně, což je pouštní planeta. Je to tady. Ha. Pojď sem, ty zmetku mimozemskej, chci ti extrahovat mozek. Hele, on není agresivní, tyhle byly agresivní vždycky. Vypadá jak doktor Zoidberg. Wupupupupup. Co to je? Inferior Brain. To byl hloupej doktor Zoidberg. No i když on je nějaký chytrý doktor Zoidberg. Zase. Zajímavý, že zabijím na jeden zásah. Protože když jsem si to zkoušel poprvé, tak to chtělo dva zásahy. Možná další peč. Sakra. Všichni jste hloupí. Chci někoho chytrýho. Zase hloupej. Co tvůj kamarád? Zamíříme přímo na hlavu. Tak na hlavu bych nemířil, protože to... Protože to už kvaří jeho mozek a nic nedostanete. Půjdeme nahoru. Je tam víc kyslíků, což by mohlo fungovat, že mají... Teda tam je vlastně méně kyslíků, co? Tak tam budou ještě hloupější asi. Jo. Méně kyslíků taky nefunguje. Ale zkusíme to dát ty papouchy. Aha, papouši nemají mozek, tak nic. Au, vedle. Taky bez mozku. Ještě aby ne, když tak skočil. Tak, co dál? Ježíš, tyhle jo. Z nich určitě nic nepadne. Aha. Úspěch. Máme Superior Brain. Takže zpátky na loď. Vyzkoumáme. Proč si to nesmel? Aha, no možná jak jsem odešel, tak to přestalo. To je záhadný. Máme Superior Brain. A na tohle to potřebujeme... Na to potřebujeme kolik? 20 steel barů. Jo, ale právě potřebujeme Artificial Brain, což je... Kde to bylo? Tady. 20 steel barů, taky. Takže, kde máme steel bar? Jsme přišli, tady 20. A potřebujeme ještě 20, takže dáme 40. Tak. Kolik vlastně steel barů můžeme udělat? No, můžeme teoreticky udělat to 186 steel barů, což je docela dobrý. Když bych nechtěl dělat všechno, protože si potřebuji nechat nějaký uhlí, že jo, tak na cestu. Tak. Máme tedy... Artificial Brain? Nemáme. Teď ho uděláme. Můžeme udělat. Výborně. Co můžeme udělat dál? Dál můžeme udělat tohle. Takže uděláme hlavu. Tak. A zbytek uděláme teď 15, steel barů 30, to je 45, to je 60, potřebujeme tohle, což je 65, takže 65 steel barů, pokud mě mé matematické schopnosti nezradily. Takže nohy, hruď,
ruce a neaktivní robot. Tak. To bychom měli. A... Takže ho máme v tom, jo. Teď ho máme... Tady. Neaktivní robot. Schválně, zajímalo by mě, co se stane, když ho zapnu. To by mě taky zajímalo. A vás jistě taky, teda pokud jste to dávno neskoušeli, jakože asi zkoušeli, takže víte, co se stane. V tom případě vám nebude vadit, když počkáme na další epizodu. Jsem ale zlej, co? No, ale nedá se nic dělat. Tahle epizoda už je u konce a já vám tady děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště s tímhle robotem. Tady je menší upoutávka, jak to vypadá. Tak jo, tak čau.